Dávro má rád moje freestyly, má rád ešte niekto moje freestyly, lebo keď príde, musíš sa na to pripraviť. Toto je Lanto, kurva, vyjebaný Slovák a tento chalán Ondra je vyjebaný žobrák. Ja môžem ojebať Ondra, počkám, dneska prišiel som, chod sa radšej venovať drogám. Chod sa radšej natetovať, ty idiot, lebo ja keď prídem, nedávam ako minino, ruky hore iba zopár, dám ťa dole a je mi jedno, kamarát môj rap ako konár. Zlomí sa ti pod nohami, padneš dole, lebo Lanto dával freestyly, kurva, skorej. Áno, kámo, ja nie som žiadna kurva, po freestyle si nevymýšľam ako pulva, ja nie som ako Česi. Tieto deti, vyjebané smeti, žiadne Nemci. Všetky vyjebané rozprávky a tvrdé slova, chyť mikrofón Ondra, bude to katastrofa, bude to pičovina a ja som hurikán, preto mi môžete povedať, že som muzikant. Lanto! Jo! Slyšeli jsme, že prý máš nejlepší rap, co to je? Ten strapot, nebo Tafro tě snad miluje, o co jde, proč jsi ve finále? Kámo, ty neumíš dávat ani v nějakým sále, kdybys tady byl na maturitním plese, tak uvidíš, kámo, že nejsiš tady v plese. Když dávám já, vidíš tady ruce nad hlavou, když dáváš ty, kámo, všichni se je pohupujou. Tak to je, protože tvý slovenštině nikdo nerozumí, u vás to možná platí, ale tady každý čumí. Nevím, kolik z vás ho tady cení, ale teďko uvidíte, kámo, co se změní. Tohle to je Praha, Praha reprezent, MC Ondra proti němu tady stojí jenom 9. Tak to je, jak se jmenuješ, Lanto nebo Lanci, seru na to, kámo, jestli jsou tu tvoji brati, odkud jsi z Bratislavy nebo Petržalky, pozdravuj tam všechny pěkný babky, jednou jsem byl na Slovensku, máte tam pěkný holky, můžeš za nima jet a čekovat jejich zadky, protože tady my tu máme krásný kundy v Praze, každý to ví, že za vítězí se platí draze, tak to skončil za podlaze. Poviem ti tak, brácho, veľa ľudí nám závidí slovenské holky, tento chodí trtkávať do materskej školky. Ja mám v piči takéto frázy, nemusí sa mi pletiť jazyk ako tebe, ty nevieš, čo si povedal, nikto sa na teba ani nepozeral. Kamarád, ja viem, si ma úplne prepichol, už si repoval, sorry, ja som si ťa nevšimol. Ja som si nevšimol, čo si vôbec dal, prišiel som dneska po Prahu rozjebal, 20 litrov, už som zbohatol a ty, kamarát, tvoj freestyle skočí v odpadkoch, v rozpakoch si, lebo už sa bojíš, kokot ti stojí, lebo sa zrušil z môjho repu, takýto chlapci vzdiaľa z internetu a iba pletú pičoviny, je to tak, Lanto príde sa repať, môžeš ho prekonať, ale musíš veľa trénovať, nie ako on, lebo taký freestyle ako Lanto dá málo čo. Lanto! Jo, když jsem sem přišel, tak jsem se bál proti tobě dávat rap, protože jsem tvůj největší fanoušek. Já tě prostě miluju, jsi asi nejlepší, každý to tady pozná, každý to ví, ale chvíli mi prostě smrdí na z toho MC Ondra tady jede jako stádo slonů, tak proti mě můžeš dávat cokoliv budeš chtít, ale dneska tenhle pohár si nemůžeš vzít. Nevím, co bys dělal z 20 000 korun na mladých, na Slovensku máte eura, tak ne, kámo, o co tady jde, MC Ondra dneska tady zdraví svoje homeboje, taky všechny lidi, který jdou tu se mnou do boje, já si jdu kurva, mít čistý bekláne, to je, tak to je, prostě jak se tady vzal, nechápu to, jak se Slováku do finále dostal, Elka, ten tím prdel nasekal v semifinále a teďka proti mě to zkouší dávat ty mentále, tak to ne, takže se na to vyser, protože MC Ondra, to je ten týpek, co jede fér, mám tu pro tebe lek, můžeš si něco dát a pak můžeš zkoušet znova freestyle dávat. Nový beat, ještě jedno kolo, Keď prídem ja, všetci vedia, že ty kokot nebudeš nikdy číslo 1. Keď prídem ja, všetci ruky hore a tento kokot nech ostane v dome. Ja mám piči, mal si ostať doma, dneska na tu musím vykastrovať, lebo tvoj rap je katastrofa, ja nemusím masturbovať. Pozri na tie slova, chod sa schovať. Ja mám piči takých freestylerov, ktorí tu dneska boli, jeden, druhý, tretí, štvrtý, že sú superi, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, kokot do, vy môžete tak rozložiť lunetík a viac freestyleri, všetci pripravení, ja mám piči, nemusím byť pripravený, kamo, lebo ja tu nemusím pripomínať, že ti zotnem hlavu ako gilotína. Vieš, čo znamená toto slovo? Nevieš, kamarát, tak radšej si daj Bohu. Som prišiel zajebať dneska do Česka a celá sála mi zatlieska. Lanto! Říkám, že tenhle týpek je největší kár. Viděl jsem ho v castingu na Superstar. Tak to je, snažil se dostat do finále. Možná se ti to povedlo na Battle Nightu, tak to ne. Slyšel jsem
začne zpívat na záchodě, vzadu si Stavroven dával duet, tak to je, prostě spolu vždycky zpíváte a repujete proti mě, kámo, tak kámo si vůbec neškrtáte, proti mě si škrtátko, zlomím ti jak párátko, MC Ondra teďka rozložím ti jako lehátko, tak to je, kámo, za krátko, poznáš, co znamená to dávat rap, co znamená to dávat check, teďka MC Ondra tady jede pro vás, říkám teďka budu disovat tu tyhle hovna, který dorazili sem až dalekého Slovenska, MC Ondra tady jede, nejsem jako ženská, tak to je, kámo, jedu tady hezky česky, teďka čekuj tam, protože v českým znění MC Ondra, čekuj, co se změní, každý dobře ví, že tohle to se cení, tohle to je freestyle, který má tady velký ksy, protože já startuju svou dráhu. Ano? Myslím, že byla pičovina jim to nedat. To je kapely. Ondra, ja mám v piči, vymyslíte nejaký lepší program. Ja mám v piči sa pozerať na tohto chlapca, ktorý mi mimochodom pripomína Viebanca, alebo Stroskotanca, Robinson Crusoe, dávaš freestyle, no mne je ťa veľmi ľúto, pocítiš smutok, keď zoberiem peniaze a ty môžeš byť ako pes otrhnutý z reťaze. Ha, ha, bum, ja nie som mačka, ja som prišiel tento ťa rozmačka, ty sračka, ja som prišiel tento za s tebou zahrál si hráčka, ja neviem čo hovorím, tak poď mačka, takže ale je to dneska rozhodnuté, je to tak, lebo všetci vedia, jak to bude, áno, pozri, tam front je rozhodnutý, lebo vidíš, že si postihnutý. Jo. OK, takže já kapela musím tě tu zničit. Mám posledních 45 minut vteřin, to s tebou skončit. Kámo, měl by ses na to vymočit a skočit z nuseláku. Teďka mám tu pro tebe dobrou radu feláku. Vyser se na rap a už to nedělej. MC Ondra tady jeden, nejsem namyšlenej, tak jako ty, prostě můj freestyle je libovej. Teďka jsem se rozjel, nejsem žádný gay, proti tobě tady dávám a budu klidně zpívat, protože dneska večer má mě můžeš se jen dívat. Říkáš, že když já dáváš ty, tak nejsem číslo 1 a MC Ondra tady jsem tak zapnutý jak bedna, můžeš přepnout na jiný kanál, nejseš fekál a MC Ondra tady jede jako nějaký borec, který tady jede jako ledoborec, připrav se, protože kámo, tohle je tvůj slovenský konec, nemáš na to kámo, zbal si svoje saky paky, protože já dneska tady dávám a tyhle tlaky klidně vydržím, přestojím, teďka tě tu vyničím, pojedu klidně ještě rychlejš, protože já dokážu a dovedu teďka tady dávat, protože tohle je to vítězství, jasná zpráva. Pánové, tak komunikujte na hlas, ať vědí taky. Ty to řekni, já to chci, počkej, to se musí říkat, já myslím, že budeme zvedat ruce. Co? Já si myslím, že úplně nejlíp to vystěhovalo to, jak asi třeba 400 hodin předtím lidi bučeli, když jsme postoupili se Slovákem a teď všichni bučeli v jeho prospěch. A týpek nejvíc zabil. Hlán to vyhrál a tenhle slavný.